Ahojte, to Luky a já vás vítám u našeho nového videa. A o co se dneska bude zajímat? Přátelé, my na vás nic nehrajeme. Hejžo, tak jsem to zkoušel a nejde to. Co nejde? Jak to je ve scénáři, spojit plyn a elektřinu a nejde to. Tady není spojení plynu a elektřiny, ale jejich účtu. Účtu, aby ušetřili. Jako taková metafora. Jasně. Lákal nás na reklamy jako systémem, my na vás jistě hrajem. U nás je to jednoduchý. No a někteří herci s tím propůjčili jméno. Jako že jdu měnit plynoměr a elektroměr. Ne, nic neměň, stačí zvednout telefon. Jako že jdu měnit telefon. Momentálně teď se potýká 1 milion domácností s tím, že mají strach, jestli náhodou nebudou potně. Ale náš zákon netudím způsobem vidí, takže potně nebudou. Jenom teda je čeká momentálně jedna věc a to je nevýhodné smlouvy. Protože platili zálohy firmě Bohemia Energy. Ovšem jde o to, že měli nějakou fixovanou elektriku, měli nějaký dohody o ceně. Tím způsobem smlouva je věc vzájemná. Tady vlastně bankrotem smlouva zaniká, je nevýhodná pro odběratele a dodavatel energii jako takovej si způsobem se z toho nejjednoduše vyzul. Momentálně budou teď lidi závisí na tom, co jim ČEZ či E.ON nabídne. Rozloha E.ONu a ČEZu je podle toho, v jakém se kraji. To znamená, že pokud ty odebíráš nějakou slovo, máš tam danou fixaci na megawatt hodinu. Rádi přepočítávám špatně na kilowaty. Protože energie se nekupuje na kilowaty, ale na megawaty. Bohemia Energy jako taková tak nabízá lidem megawattu velmi levno. Ano, vysoutěžívávala na trhu, kupovala nad rámec energii a tím pádem lidem dodávala energii za určitou částku. Ovšem, už firma Bohemia Energy neřekla lidem, že takový ty provozní náklady, jako je za distribuci, za dráty, za pojistky, platí ty zákazníci někdy až 3x víc. A o tuto kauzu se zajímal i ERÚ, Český energetický úřad, nebo teda Český regulační energetický úřad. Abyste mi nechytali za slovo. Levnější zážitek a příjemnou energii přeje Bohemia Energy. A tohle říká kdo? Ty. Já? To ne. Bohemia Energy měla jako taková výbornou reklamu. Zastupovali přední hudebníci, zastupovali i náš herec Pavliška, velmi oblíbený. Přece si všichni pamatujeme, jak jeho tahající boiler a nebo když zvedal telefonní sluchátko, jak nám jeho varlata lezi do bývá. Ale svým způsobem momentálně teď chudák, aby chodil kanálmo, protože jeho jméno bude zpěváno asi zřejmě nešťastně hrodicky právě s nekalými podmínkami Bohemia Energy. A co ty lidi, kterým teda to vypadlo? Už jsme si to říkali, si způsobem zákonaně myslí a znamená to, že automaticky budou přecházet a budou je kontaktovat naši přední dodavatelé energie. Můžete se zeptat Lukáši, a ty jsi u Bohemia Energy byl? Já nikoliv. Já nejsem ani u ČEZu, já nejsem ani u E.ONu, já jsem u bývalý RWE Transgas. Dnes i noči. A proč jsem si zvolil takové dodavatele? Přátelé, volil jsem toho největšího dodavatele plynu a energii na trhu, druhého největšího. Tím pádem je malá pravděpodobnost, že právě ten zkrachuje. Protože ho drží druhý nerostné bohatství a to je plyn. Proč Bohemia Energy vlastně zbankrotovala? Zbankrotovala, přátelé, jednoduchým důvodem. To nebyl dodavatel, který byl zastropený nějakou energetickou společností. To byl dodavatel, který odkupoval na trhu energie a přebytky a nadbytky těch energií prodával. A protože už nemohl dosáhnout svých zisků na tom, že kupuje levně, dražejc prodává, no tak vlastně si způsobem hodil bankrot. Jednoduchý jako facka. To znamená, že inflace ho zničila. Ach, ta inflace. A proto stávající zákazníci, ty teďkon chudáci, teda budou půl roku čekat, jestli se převedou doprava nebo doleva, budou si moct i vybrat mezi těma třema největšíma našima dodavatelama na trhu. To je Energy, ČEZ a nebo E.ON. Každopádně tak jako tak ty smlouvy budou pro ně hodně nevýhodné. A z jakého důvodu? Protože teď cena energie stoupá o 25%, stoupá i si způsobem distribuční část, stoupá megawattová část, tím pádem chudáci budou mít s tím docela problém. Druhý problém začíná v tom, že platili Bohemia Energy takzvaný energetický rok. To znamená, nedej bože, že si nějaký chudáci jsou poloviční půl roce placení záloh. Kdo jim to dá? Bohemia Energy jako taková neexistuje a jednou si na těch fakturách můžou nemlně dělat. Že to neplatí, jo? Právě že platí. Oni platí.
Komu? Tobě. A co? No přeplatek na účet. Nechci jim to přát, nebo jim to mohla čerta na zeď, ale může se stát, že prostě nový dodavatel nebude akceptovat, že jste půlku platili někomu, když už dneska právě to dva dny po bankrotu budeme a Energy ČES vyzývá k tomu, aby lidé co nejrychleji převáděli své platební zálohy právě k němu. A nebo právě k druhému dodavateli E.ON. To znamená logicky si zamyslet, chudáci lidi, jestli ty zálohy, co posílali Bohemia Energy, někdo uzná. To je zatím ve hvězdách a to zatím dolaďuje. Každopádně, mohlo se to čekat. A přátelé, my se blížíme do finále našeho videa. Takže vidíte, energii máme, ty lidi tu energii budou mít taky, mají na to půl roku zhradovatele. No a my si schválně můžeme podívat na reklamy kultovní od firmy Bohemia Energy. Takže teď si podívejte na pár reklam a já se sám budu zatím loučit. Rejo, nápad. Stačí zvednout telefon a účty za energie budete mít nižší. Bohemia Energy. Naše energie pro vaše úspory. Takových nápadů mám plno. Hejo! Hejo! Tak jsem to zkoušel a nejde to. Co nejde? Jak to je ve scénáři? Spojit plyn a elektřinu. A nejde to. Tady není spojení plynu a elektřiny, ale jejich účtů! Účtů! Aby ušetřili! Jo, jako taková metafora. Jasně. Žádná metafora. Spojte si účty za plyn a elektřinu u nás a ušetříte. Bohemia Energy. Naše energie pro vaše úspory. No jo, jenomže já tady ve scénáři... Dej to sem. Zapomeň na scénář a normálně na férovku řekni, jak to je. Takže to neplatí, jo? Právě, že platí. Oni platí. Komu? Tobě. Co? No přeplatek na účet. Mně. Ne. Ne, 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 ne. To máš říct. Jo, aha, tak vrátíte mi ho. Já ne, oni. Oni ti vrátí úplně všechno. Pojď, to dáš. My vám to vrátíme, nic na vás nehrajeme. Přeplatky vracíme na účet. A kdo oni? Bohemia Energy, naše energie pro vaše úspory. Jasně. Levnější zážitek a příjemnou energii přeje Bohemia Energy. A tohle říká kdo? Ty. Já? To ne. Reklamy jste dodívali, pokud se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr a hlavně sledujte. A já se strašně toho vážím, že jsme se dneska u toho dalšího videa sáku mohli setkat. Přátelé, to bylo pro naše všechno, jděte se hezky a hlavně, když někomu lezete, kdo vám slibuje, jestli vám dá výhodně energii, aby se napadli stejně jako členové Bohemia Energy. Rejžo, nápad, vezu jako kotel na kontrolu. Martinko. My vám pravidelnou kontrolu kotle u vás doma kompletně zařídíme v ceně plynu. Bohemia Energy. Stop! Rozumím.